Ahoj, dnes se opět nacházíme v regionálním inovačním centru elektrotechniky při fakultě elektrotechnické na Západočeské univerzitě v Plzni. Já si dnes vyzkouším tento chytrý zásahový oblek pro hasiče. Tak jdeme na to. Tak co to mám na sobě? Tohle je v současnosti jeden z nejpokročilejších hasičských obleků na světě. Obsahuje totiž spoustu senzorů a dovede tím chránit hasiče při jejich práci. První věc, kterou si na obleku můžeme všimnout, jsou tyto senzory. Jde o senzory teploty a vlhkosti, toxických a výbušných plynů, oxid uhelnatý, oxid dusičitý a metan. Dál jsou v obleku senzory teploty integrované v ramenou, to znamená tady, kde vidíte ty obšité čtverečky, dva na každém rameni, plus když se ještě otočíte, tak vlastně dva na tom spodním lemu bundy. Další senzor, který je v obleku integrovaný, je schovaný uvnitř obleku. Senzor teploty a vlhkosti. Ten senzor teploty a vlhkosti je tam velice důležitý, protože spousta zraněných hasičů je právě z opaření. To znamená, že uvnitř mají tak vysokou vlhkost a vysokou teplotu, že se oni opaří vlastně tou potem nebo případně tou vlhkostí z hašení. Dáme oblek integrovanou GPS navigaci, která je integrovaná v pravém rukávu, takže velitel zásahu dovede zjistit, kde se jeho hasiči pohybují. A aby samozřejmě mohl s velitelem zásahu komunikovat, v druhém rukávu je integrovaná anténa pro tu komunikaci s velitelem. Dále je na obleku integrované osvětlení, to znamená, jsou tam takhle LED diody v celém tom pásu okolo celého hasiče, které mají dvě fotodiody, jednu ze předu, jednu ze zadu, to znamená, automaticky se dovede to osvětlení zapnout, pokud je šero, může běžet teda jak v automatickém, tak manuálním režimu, několika režimech svícení nebo blikání. Není to tam kvůli tomu, aby ten hasič dobře viděl, ale je to tam z toho důvodu, aby ten hasič byl dobře vidět. Tak pokud ten hasič naměří třeba nějaký ten toxický nebo výbušný plyn, jediný, jak ho ten oblek varuje, je tady na krku, kde je vlastně zvukový akustický alarm, který mu zapíská, že se něco děje. Aby ten hasičský oblek mohl samozřejmě fungovat, potřebuje být něčím napájen, potřebuje mít nějakou řídící jednotku, aby mohl vyhodnocovat veškeré ty parametry. Ta řídící jednotka vypadá takto. A do toho hasičského obleku se zacvakne jednoduše jako zásobník do zbraně. To znamená zase co nejjednodušší start, žádná tlačítka. Tak co o nás tedy náš velitel ví? Tak velitel vidí, v jaké poloze se nachází tělo hasiče. To znamená, vidí, jestli ten hasič chodí, jestli běhá, jestli leží. Co je zajímavé, tak vidí teplotu a vlhkost uvnitř obleku. Takže uvnitř 29,6, 29,7, takže je vidět, že je vám v tom teplo, že teplota uvnitř roste. Jo, to samý relativní vlhkost 66%, když to porovnáme s hodnotami, které jsou tady venku, takže tady v místnosti máme 27,1 stupňů, 53% vlhkost, tak je vidět, že je vám v tom nejenom horko, že tam ta teplota postupně roste, ale že se v tom i potíte. A vy tu máte ještě další doplňky, například rukavici. Co s ní? Je to chytrá hasičská rukavice, která dovede měřit teplotu hlavně vzdálených objektů. Teplotu opět vidíte, že nevyhodnocujeme na žádném displeji. Zase hasič nemá moc času číst během zásahu displej, koukat se, jestli naměřil 254,5 stupně nebo 262. Jeho to v podstatě nezajímá. Jeho zajímá, jestli je objekt příliš horký a nebo je chladný. To znamená, my tu teplotu dovedeme číst na takzvaném bar grafu, kde jsou zelené, oranžové a červené LED diody a funguje to v podstatě jako semafor. To znamená, čím červenější barva, tím vyšší teplotu měříme. Pokud takhle zapneme laserové ukazovátko, pak tam, kam míříme laserovým ukazovátkem, přesně v tom místě měříme teplotu. A máte tu i boty, ty mají taky nějaké boty, speciální funkce? Ty mají v sobě speciální navigaci. V podstatě se jedná o krokoměr, je to takzvaná inerciální způsob navigace, kde na bázi magnetometrů, gyroskopů a akcelerometrů
dovedeme určit polohu toho hasiče i uvnitř budovy bez GPS signálu. A jak plánujete pokračovat s vývojem? Předpokládám, že se to ještě vyvíjí nějak dál. Přesně tak. Co se týče obleku, zatím jde pořád ještě o prototyp. V současnosti tohle je taková ta nejlepší verze obleku, kterou máme. To znamená, je to ta verze, která má na sobě nejvíc senzorů, nejvíc elektroniky. My jsme již vyvinuli novější verzi obleku, která je takzvaná light verze, odlehčená verze obleku, která neobsahuje těch senzorů zase tolik. Má o něco méně těch světel, má jenom senzory teploty a nějaké další speciální funkce. A tato verze se již letos certifikuje, to znamená, letos projde veškerými certifikacemi do výbušných prostředí, veškerými hasičskými certifikacemi a měla by být poté k dostání také na trhu. Já vám teda moc krát děkuji a vy, pokud se chcete stát součástí vývoje těchto chytrých obleků pro hasiče, tak neváhejte a přijďte studovat na Fakultu elektrotechnickou na Západočeskou univerzitu v Plzni. A já jdu do boje.